Ahoj, já jsem Honza Novotný z FG Forest. Ahoj, já jsem Petr Feršman z Abra Flexibi. Dneska máme pro vás připravený zajímavý díl s Lukášem Hakošem z Clever Monitoru a bude to o mass mailingu a o tom, jak se to má dělat dobře a jaká problematika zatím vlastně vůbec je skryta. Jo. Tak Lukáši, dotaz hned na začátek, pověz nám něco o sobě a jak se začal zabývat tímhle oborem. No, tak něco o sobě, to je relativně složitá otázka, protože tak nějak vždycky jsem k tomu e-mailu blízko neměl, nebo k tomu vlastně, co v tuto chvíli Clever Monitor dělá. Všechno začalo tak, že na prvním ročníku vysoké školy jsme potřebovali samozřejmě na veškeré zápočty, zkoušky a podobně taháky. No a jako jak to řešit? V ročníku nás bylo relativně hodně a pomocí Outlooku maximálně rozeslat šlo 255 příjemců. No ale to nám nedostačilo. Takže holčina, která zajišťovala distribuci těch taháků, vždycky dělala to, že posílala 2-3 e-maily, no ale už jí to taky nějak nebavilo, protože vždycky občas na někoho zapomněla a nebylo to úplně spolehlivý. Tak já jsem si řekl, jako, že jednoduše místo pár přednášek jako spíchnu takový velmi jednoduchý program, kde na jednu stranu se importuje seznam veškerých studentů jakoby z třídy, do druhé části se potom vloží přílohy, o které nám primárně šlo, protože samozřejmě všichni potřebovali ty taháky, abychom věděli, jako, o co potom v tom testu půjde. Ideálně nad tím nepřemýšlet a jenom to obsat, jako každému studentu na vysoké škole. A ve třetí části akorát byl klasický tělo, e-mailu a předmět. To se nějakým způsobem všechno vyplnilo, dalo tlačítko odeslat. A pomocí poštovního serveru, Seznam, Centrum a tak dále se to distribuoval. Žádná přidaná hodnota v tom nebyla, nic jako extra složitýho v tom nehledejme. Skutečně jsem to spíchnul, já nevím, asi za jeden večerem, tak aby to aspoň trošku vypadalo, ta holčina s tím dokázala fungovat. No, tak postupem času, díky tomu, že mě to docela jako bavilo a říkal jsem si tak jako, proč do toho neinvestovat ten čas, tak jsem to stále upravoval. No a tohle potom za mnou přišel můj spolužák a říkal, hele, jako tak proč to jako neskusíš jako nabídnout někam na ne, kdyby to jako nemuselo být špatný. Tak já jsem nad tím váhal, navíc jsem to všechno mi napsané jenom tvrdě v češtině a tak dále. Já jsem říkal, no jo, že to bych chtěl jako hodit do angličtiny, aby to aspoň jako se dostalo trošičku někam do zahraničí, protože v České republice to třeba nikdo mít zájem nebude a tak dále. Potom jsem říkal, budu to dělat jako open source, nebo to nabídnu jako nějaký freeware. No, tak nakonec mé myšlenky byly trošičku v pozadí s tím, co ve skutečnosti potom následovalo. Ta holčina díky tomu, že měla svého tátu na ministerstvu, kde zrovna něco obdobného potřebovali s chorou okolností také řešit, tak mu tu aplikaci dala s tím, že ať se tam teda doplní vlastní nějaké odběratele, content a tak dále, namůžou to distribuovat přes ten svůj poštovní server. No a tím jsem se vlastně dostal k tomu, že ta aplikace najednou začala být jednak komerčně trošičku úspěšná, za druhý mě to skutečně jakoby popohnalo v tom tu aplikaci dokončit, a přeložit ji do angličtiny a nějak to opravdu udělat trošičku aspoň robustněji a nabídnout to na ty různý servery typu download.com, stahuj slunečnice a tak dále. To, co nějakým způsobem jsem všude našel. No a během pár měsíců ta aplikace, jak jsem ji neustále aktualizoval, tak začala být relativně hodně stahovaná. Na slunečnici byla jednou z nejstahovanějších, do toho byly různé časopisy v Chipu, v Levelu a tak dále. Prakticky i do ne zcela tematických časopisů se dostala, takže mě to i lichotilo, tak jsem říkal, jo, OK, tak do toho budu vrášit další a další čas. No a to vlastně byl počátek toho, jak startovala naše potom společnost. Takže. A teď teda ta cesta, jsi to popsal obšírně, to byla ty jednoduché desktopové aplikace. Tak když to vezmeš, jako kam se za tu dobu posunula technologie, tenkrát to stačilo. Jenom nakontaktit se to po server a rozeslat to x příjemcům, ale to v dnešní době už jako dávno není pravda, už je zatím poměrně velká věda. No, ono to už víceméně začalo v 90. Ono to už ani nebyla taková velká nebo taková jednoduchá věda před nějakými 5-6 lety, protože my jsme už tehdy narazili na mail throttling, to znamená, že každý poštovní server umožňuje odeslat určitý počet zpráv za konkrétního uživatele za nějakou časovou jednotku.
To znamená, že třeba když já nevím, se přihlásím nebo mám seznam a chtěl by jsem poslat třeba 1000 newsletterů, tak seznam mě třeba při 150. odeslaném newsletteru zařízne a řekne, teď si musíš počkat třeba hodinu, než ti povolíme poslat další 150. Takže už tehdy jsme na to jakoby narážel a věděli jsme, že cesta té desktopové aplikace je velmi omezená. Nebo minimálně pro takové ty běžné uživatele, kteří potřebují distribuovat, já nevím, běžně jakoby newslettery pro své vlastní blogísky a tak dále. Pro tu enterpriseovou sféru to bylo přijatelné, protože jelikož všichni většinou měli ty poštovní servery na těch firmních doménách. Takže tam se to dalo samozřejmě obejít tím, že se tam udělá výjimka. Ale už tehdy jsme na to samozřejmě narazili, ono ten vývoj je od 90. let, kdy nějaká chytrá gebula samozřejmě přišla s tím, OK, tak jako jde posílat pošta, nějakým způsobem se to rozmáchlo, hlavně ve Spojených státech, kdy prostě tam začaly samozřejmě nějaké první pokusy, hlavně v tom marketingu, jak lidem samozřejmě ideálně něco vnutit a prodat. No a díky tomu se tam začalo vlastně už v těch 90. letech formovat jakés takés omezování toho, jak masivně odesílat maily. A zatím vlastně stojí kámen celého úrazu, protože to samozřejmě pokračuje i do této doby a bude to stále pokračovat, protože cílem všech providerů těch inboxů je eliminovat spam a samozřejmě... Cílem uživatelů. To taky, ale u těch providerů je ten problém, že jim to samozřejmě zabírá nějaký diskový prostor na těch file storážích a tak dále. Takže jako ono je to na dvou stranách. Já jako uživatel nesmí být prostě bombardovaný ničím, co mě naprosto nezajímá, nebo nedej bože, že ten e-mail někdo jako na mě prostě sebrá někde našel v diskuzním fóru. A u toho providera je to samozřejmě druhá věc, nějaká kapacita jeho stráže, kde to musí ukládat, samozřejmě archivovat, backupovat a všechno možné. A druhá věc samozřejmě propustnost linek. Jako na druhou stranu nic není zadarmo ani ten internet, takže jako všechno něco stojí a toto je potřeba eliminovat do maximální možné míry a nechat propustit opravdu jenom ten relevantní content, ty relevantní zprávy, které jakoby tomu cílovému příjemci měly dorazit. Jasně. Že teď se to točí hodně okolo té doručitelnosti, se tomu říká. A teď já, když mám firmu, která chce rozesílat poměrně jako velké množství e-mailů, proč by mě mělo zajímat jako oslovit někoho, kdo se tím živí? A prostě neříct programátorovi, tady máš SMTP API, potřebuji to rozeslat na tisíc lidí, tak to pošli. On to nějak udělá, že jo, ale proč bych já neměl jít touhle cestou? Odeslání mailu sam o sobě složitý není. Dneska to umí kde kdo, jsou na to frameworky a tak dále, ale to odesílání mailů je záludný v tom, že člověk na to musí být připravený jednak po technologické stránce, to znamená, musí splňovat hromadu různých nechci říct předpisů, ale různých parametrů, nastavení a tak dále. Tudíž běžný vývojář už do toho nezasáhne, protože třeba neví jak, není systémový administrátor. Druhá věc je, vstupují do toho různé externí faktory, to znamená reputace těch adres, potom třeba, co se posílá za komunikát, jestli se to posílá ve správných formátech, jsou třeba servery, které vyžadují, aby se posílalo dvojité informace v newsletterech, to znamená posílat plain text a současně i HTML, pokud jakoby ten HTML chce nabízet, nebo jenom posílat jenom plain text. Jsou určité exotické servery, většinou v Latinské Americe, kde ještě ta infrastruktura je trošičku pozadějíc. Takže těch věcí, jak to vlastně správně doručit do toho inboxu, toho konkrétního příjemce, je celá řada, není to úplně nejjednodušší. A začíná to prakticky všechno na té IP adrese a končí to, pokud chceme opravdu jít až do nějakého detailu u té analytiky, vyhodnotit to, jakoby, když už to někomu doručím, tak jestli jsem mu to skutečně doručil a jestli se to otevřelo, pokud se to otevřelo, jestli na něco kliknu. A do toho potom samozřejmě vstupuje i další nějaká logika, ale to už je samozřejmě věcí každého, jak moc se v tom chce hrabat či ne. Mm-hmm. Tam jsou vlastně dvě takové, z programátorského hlediska, dvě takové jako části. Jedna, ta infrastrukturní, to mě dokáže zajistit nějaký SMTP server, postfix. Ty pokud vím, už tam mají nějaký strategie třeba na ten throttling, to znamená, že oni už si dokážou tam říct, že ve chvíli, kdy pošlu těch 1000 e-mailů, seznam mě po 200 řekne, posíláš to moc rychle, tak to zkus za chvíli, tak vlastně ten postfix třeba, jeden z těch mail serverů, ten už umí použít nějakou strategii na to a prostě si počká, za chvíli pošle další. Takže teoreticky mě jako programátora tohle až tolik zajímat nemusí, stačí, když budu mít někoho, kdo mě správně nakonfiguruje ten SMTP server. A pak je druhá stránka věci a to je vlastně obsah toho e-mailu, to znamená správný nastavování
vyměňování hlaviček, měření toho, jestli se to doručilo nebo nedoručilo, to už několikrát ten mail server nedá, nebo nedá mě to v takové podobě, aby to bylo konzumovatelné pro mě. Případně to řešení toho, když mě někdo začne zařazovat do spamu, abych to zjistil a třeba vyřadil si ho ze seznamu těch adres a podobně. Řekl jsem to správně, anebo ne? Jo, částečně jo i ne. Ono je to ještě trošičku složitější, než co se teďka řeklo. Já teda začnu asi možná tou technologickou částí a skončíme asi u těch hlaviček. Ono, ano, Postfix je natolik docela už chytrý i v dnešní době, že hromadu věcí dokáže obsáhnout sám, anebo už má přímo v sobě přednastavené šablony pro ty nejčastější providery. Nicméně, to, že umí třeba podchytit Microsoft, Google, v Rusku Rambler nebo v Číně QQ.com, to je sice fajn, ale pořád třeba bojujeme na lokální úrovni. Třeba přijde nějaká lokální firma tady z České republiky a potřebuje komunikovat se seznamem, protože jednoduše v České republice nejvíc e-mailových schránek je založených na seznamu, popřípě na Postu a tak dále, to, co seznam nějakým způsobem akvizoval. No ale to už Postfix neumí. No a samozřejmě každý provider může čas od času. Jako za problém prostě doručím mail, ne? Prostě to Postfix doručí seznamu, já tomu jako nechápu, v čem je teď na úrovni doručování problém. Samozřejmě to, jestli to padne do spamu, prostě on, když posílá moc rychle, tak mě zbrzdí, ale ten Postfix to prostě vždycky doručí. No, není to tak úplně zcela pravda. On to Postfix samozřejmě doručí, nicméně může tam být nastavena agresivní politika u těch velkých providerů. Ta agresivní politika je nastavena zcela zásadně a důležitě v tom, že pokud ten provider na té druhé straně, ten, kdo odesílá mimo jiné ten spam nebo legitimní poštu, to je úplně jedno, neakceptuje jejich limity, tak potom sice ten server na druhé straně akceptuje veškerou poštu, tudíž vrací 200, ale ve skutečnosti to potom všechno zahazuje a těm uživatelům se do inboxu nic nedostane, ani do spamu. On to jednoduše všechno vezme a dropne. A je to právě z toho důvodu, že jsou nastavené nějaké regule hry a jednoduše dostanete, řekněme, třikrát a dost, třikrát porušíš 150 třeba nějaké číslo za nějakou časovou jednotku a potom všechno ostatní se zahodí. A z toho důvodu je potřeba potom pro každý, je třeba ty lokální důležité pro mě lokální servery mít nastaveno, že vím, že třeba za hodinu můžu na tyto servery poslat tolik a tolik zpráv. Potom si to frontu hezky u své strany a vím, že tu kampaň třeba klient dá odeslat teď hned, nicméně já se to na frontu do nějaké fronty zpráv a z ní to postupně uvolňuji. A ten klient může potom vidět na nějaké engagement křivce nebo performance křivce, to, že ten e-mail se potom hezky postupně vyvíjí v čase a i ty prokliky a to všechno mu tam padá. Takže jinými slovy, ano, Postfix se to umí nějakým způsobem pro ty majoritní servery na trhu pořešit sám, ostatně má na to templatey, ale neumí to už pořešit třeba na těch různých lokálních úrovních. Typu třeba Seznam má vlastní agresivní politiku, Centrum nebo obecně Ekonomia má nastavenou jednotnou politiku, takže to už potom neumí a to už je úkolem toho administrátora poštovního serveru, aby to nastavil a nastavil to korektně. Tohle to asi člověk neřeší, když pošle pár set mailů, protože tam se do těch limitů vejde vždycky. No. To je možná ta situace, proč jsme o tom nevěděli, nebo protože jsme poslali třeba 2000 mailů tak. A tam prostě išlo 300 do seznamu a tím pádem jsme to vždycky doručili. Ale kde začínají být ty zajímavé jakoby čísla, kde už jako člověk se dostává do tý... Na to neexistuje jednoduchá odpověď, protože pokud se chci bavit o nějakých, řekněme, výjimkách na straně ESP a podobně, tak se musím bavit minimálně o milionech e-mailů třeba za týden. Protože už pro ně to začíná být velkým problémem, protože když se sama nebudou bavit, tak vy jim budete zahlcovat linky úplně všechno a musí to tak jako tak řešit. Zatímco když už se sama potom budou bavit, tak se dokáže nastavit nějaká bilaterální spolupráce a potom je to takový win-win. Kdy vaši klienti si přijdou na svý a seznam třeba si přijde taky potom na svý. Nicméně ideální je toto řešit už u malých kampaní, třeba kolem 10-15 tisíc odběratelů v jednom kmeni, kdy potřebuji z pravidla, když se budeme bavit na českém prostředí, kolem 70% e-mailů distribuovat na jeden jediný server, většinou z pravidla seznam.cz zase. Mm-hmm. A tady potom je už takový ten bod, kdy nějakých pár tisíc mailů vždycky nějak doručím, protože to ten Postfix samozřejmě za mě zajistí. A řekněme do těch 5-6 tisíc mailů, to je vždycky v pohodě. Sice Seznam mi tam špačkuje, 3x, 4x mi tam dá jakoby nějaký prolongace a tak dále, ale prostě třeba za 3, 4, 5 hodin se to nějakým způsobem doručí. Nicméně pokud už to posílám třeba 10-15 tisíc, většinou za tím nějakým šestým výstražníkem takovým, tím zvednutým prstem, mi Seznam řekne, mně už se to nelíbí, tak tě teďka kompletně zahodím. V tom lepším případě vám to řekne,
tom lepším případě se to nějaký administrátor aspoň někde přečte. V tom horším případě vám třeba u některých serverů typu msn.com tam hodí sice 200, ale doručeno nic není. Což je všechno zjistí. A teď ohledně nějakých těch politik, on je někde jako místo, kde si můžu přečíst, jak se mám teda chovat? Nebo je to spíš takový, že si to jako musím vypozorovat? Jak se to chová, myslím, že princip, a je to taková alchymie? Princip těch dodavatelů, nebo těch poskytovatelů je, aby to nikdo nevěděl, protože když je to známý, tak se tomu přizpůsobí. Jo? Takže proto podle mě to prostě musíte vypozorovat. Ne? Částečně. Hromada těch providerů některé informace sdílí na webu a je to logické. Všichni chtějí, aby se ti na tom druhém břehu na ně uspůsobili. Tudíž Google, Microsoft, Seznam a tak dále sdílí na svých webových stránkách, kolik e-mailů za jednotlivýho uživatele můžete poslat na jejich servery z jedné konkrétní IP adresy. Většinou se to nebere na domény, ale na IP adresu. Tudíž pokud můžu z jedné IP adresy poslat 150 mailů z 10 IP adres, byť je to stejný komunikát, jich pošlu 10x tolik. Takže tyto informace tam jsou, nicméně do tohoto doručování nevstupuje pouze, řekněme, IP adresa a počet těch e-mailů za nějakou jednotku času. Třeba Microsoft to ještě komplikuje v tom, že má různý počet domén. Prakticky všechno běží na jednotné nějaké platformě a co doména, tak to má vlastní mail throttling. To znamená, že pro každou doménu, třeba pro mail.com, pro inbox.com a outlook.com je stejný nastavení. Třeba můžu tam poslat 3600 mailů za hodinu. Nicméně u Outlooku je potom výjimka, že na outlook.com jich můžu poslat, řekněme, maximálně 100 za 5 minut. Tudíž musím si to už ještě sekundárně rozpočítat, aby jsem potom to nikde samozřejmě nepřepísknul. A aby se ještě to... Microsoft vždycky všechno komplikuje, jako proč to dělat jednoduše. A potom je tam ještě rozlišení, že pokud se jedná o klasického retailového zákazníka, tak mu třeba můžu poslat maximálně 100 e-mailů za minutu, a pokud se jedná o enterpriseového zákazníka, nikdo neříká, ale jak to už mám rozeznat, jo, jako mezi náma, tak mu můžu třeba poslat 500 mailů za 5 minut. Takže ta logika se tam ještě zase dál víc a víc drobí, a potom samozřejmě závisí, jestli mu to posílám na tyto klasické domény, nebo zatím má třeba 365 účet, nebo zatím má třeba nastavenou OVU, kdy třeba má kus svých dat u sebe v nějakém housingu a kus třeba aspoň backup má v cloudu. Takže potom tam ještě nad tím jakoby vstupují různé další prvky a ono to už potom není zcela jednoduchý počítat vlastně na jakou doménu, kolik toho můžu poslat, protože nejlepší doporučení je využívat pro všechny ty nejnižší limity a tím více se všude jakoby dostanu. Ale není to nejoptimálnější v době, kdy to posílám třeba 50 milionů za den. To prostě mi žádné jako tabulky stačit nemůžou a potom už jednoduše. Buď to za mnou přijde ten provider sám, v lepším případě, v opačném případě musíte vyevokovat to jednání vy a říct, hejte, seznáme Google a podobně, máme tady šílený kvantum mailu a potřebujeme vám to nějak v rozumném čase doručit. Teď vám jednu kampaň třeba doručíme 5-6 hodin, je to sice dobrý, ale myslím si, že i vám by prospělo, kdybychom se spolu nějak domluvili a zkusili to nějakým způsobem čistit a tak dále, spolupracovat na té formě, aby my jsme vás nějak extra nezahlcovali a současně náš klient tu kampaň rozesílal týden, což je pro obě dvě strany samozřejmě nežádoucí. No, no, taková kampaň po týdnu už nemá takový kouzlo. No, už to není to pravý řekový. Jasně. No a teď do toho vstupují ještě takový jakoby další technologie, co se týče teda toho SMTP serveru, jako nevím, DKIM, DMARC, SPF záznam a podobné věci. Mohl bys nás trošku jako províst těma termínama, proč jsou důležitý a jaký dopad mají? Protože vím, že třeba... používají třeba? Přesně tak. Jo. Třeba vím, že pokud není nastavený SPF-ko správně, tak je 100% jistota, že to jako nedorazí. Takže tam je to jako klíčová věc, což ale o těch dalších už se tak asi úplně říct nedá. Tak ono potřeba rozlišovat poštovní server a poštovní server. Ono všechno tady to, o čem asi se budeme povídat, se týká řekněme těch velkých poskytovatelů. Protože já pokud si někde u sebe doma nebo u sebe někde ve firmě zřídím poštovní server, tak jednoduše si můžu na něm nastavit politiku, že SPF mě nezajímá, DKIM mě nezajímá, DMARC mě nezajímá a tak dále. To znamená, sice všechno, co třeba používá Gmail a tak dále, co oni jakoby vyžadují, tak u mě platit nemusí, takže je to jenom o tom nastavení, jak ten administrátor se k tomu postaví. Nicméně, když jakoby půjdeme tou cestou těch opravdu velkých serverů, těch velkých poskytovatelů dát, tak k čemu víceméně to slouží. SPF-ko, řekněme, nastavuje pravidla
v DNSku pro to, aby druhý server, na který odesílám nějakou poštu, si mohl ověřit, zda ta pošta, kterou mu já odesílám, odešla ze správného poštovního serveru, tudíž mnou, řekněme, avizovaného. To znamená, aby se nemohl fejkovat mail, což samozřejmě v běžné poště jakoby velmi jednoduše. To znamená, pokud já budu mít v DNSku SPF-kový záznam, kdy budu mít uvedeno, že můžu poštu odesílat pouze serveru MX1, moje doména CZ, a já mu to potom pošlu tomu příjemci třeba na Gmail ze serveru mx8.cizidoména.net, tak v tom případě podle samozřejmě toho, jak se ta druhá strana zachová, na základě toho SPF-kového pravidla, pokud ho neignoruje, mi to failne. To znamená, takový mail se mi vrátí, je rejectnutý na straně příjemce a řekne ne, nesouhlasí to se SPF-kem a já bych buď to si to měl doplnit do svého SPF-ka, ať už formou inkludu nějakého subnetu nebo něčeho takového, a nebo, což se nedoporučuje, ale samozřejmě není to v úplný fail, to SPF-ku úplně odstranit. Čímž se samozřejmě zase připravuju určité věci, co se týká důvěryhodnosti toho doručení. Málo kdo už ale u toho SPF-ka ví, všichni mají SPF-ku v dnešní době, to je úplně taková mantra, jako všichni pojďme jo, do toho, nacpějme do toho cenných záznamů. Nicméně, málo kdo u toho SPF-ka ví, že to má taky svoji stinnou stránku, kterou už ale moc těch administrátorů neřeší a řekl bych prakticky nikdo a dokonce ani Google. Jedná se o to, že když mám nastaveno ve svém vlastním SPF-ku určitá nějaká pravidla, z jakých poštovních serverů mohu odesílat poštovní zprávy, nebo ze kterých z pravidla odesílám poštovní zprávy, tak v případě, že někdo si nastaví pravidlo na příjemcově serveru typu pokud dostanu zprávu, potom to přepošli někam jinam. Tím pádem to vlastně automaticky toto SPF-ko mi udělá to, že ta zpráva je rejectnutá a nikdy nebude doručená příjemci, protože jednoduše tam bude zachovaná hlavička, nicméně odesílatel už bude někdo jiný. Mm-hmm. Typicky třeba ten Google. Z toho důvodu je tady určité schéma, kterému se říká SRS, které definuje ale natvrdo na tom serveru toho odesílatele, že pokud něco takového nastane, to znamená, někdo si třeba vytvoří velmi jednoduché pravidlo, při příjmu pošty udělej něco, že ho přepošleš někam dál, tak on tam hlavičky mírně upraví tak, aby to bylo compliant vůči tomu SPF-ku, aby to bylo ideálně na mé vlastní doméně a přepošle to tomu cílovému nějakému příjemci. Tudíž potom se převezme to SPF-ko z mé té sekundární domény. To znamená, pokud já mám doména CZ, přepošlu to na Gmail, tak potom Gmail tam na to aplikuje vlastní SPF-ko. A to moje potom může ignorovat. Jinak samozřejmě bych to měl rejectnutý. Tam je problém, že když se to tam přepošle, tak je tam vlastně nesoulad mezi SMTP hlavičkou a tou hlavičkou v tom mailu, že? Protože tam jsou dvě ty hlavičky. Přesně tak. A to SPF to nedělá. No. Já vím, že hodně lidí z tohle důvodu nedává u SPF záznamu jako myslím, vykřičník, ale jenom tu vlnku, která říká jako doporučení, většinou se to používá pro spam filtrový pravidla, že když je to jako přeposlaný, že ta vlnka jako nezahodí ten mail, jenom sníží tu hodnocení. Jako. Je to neutrálno. Já přemýšlím, jestli Google má tam vykřičník, nebo to jako zahazovat, anebo tam má tu vlnku? Bude tam mít neutrál. Že tam bude mít, že tam minimálně bude... z toho důvodu, protože u něj hostuje hromada jiných domén, takže on potřebuje garantovat to, že samozřejmě ty domény i s různým jejich nastavením, byť kolikrát i špatným, to aspoň nějakým způsobem jakoby projde. I když třeba to skončí ve spamu, ale pořád lepší skončit ve spamu, než vůbec. No. Což občas se samozřejmě také děje. Já vím, že právě Google dneska, jako já tam používám Google Mail jako, a tam jako hodně ten spam je fakt funkční, jako, nebo ten spam filtr, jako, že už to, těch spamů fakt nechodí moc. Jako, byly doby hrozný. Jako. Tak ono, je to samozřejmě také i z toho důvodu, že Google ostatně jako větší jiný provider používají biasovský filtry. To znamená, všichni se učí na základě určitýho vzorku dát, jak ti uživatelé to značí nebo neznačí jako spam a na základě toho ten biasovský filtr se to naučí a potom to nabízí i ostatním uživatelům, takže to dokážou vyhodnocovat. A díky tomu, že Google, bych řekl, asi v tomto už má majoritu na trhu, tak prakticky samozřejmě se to aplikuje na všechny uživatele, kterých bude asi logicky nejvíc a tím pádem to bude nejčistší, což je super. Jo, to je dobrý. Ne? A z těch dalších věcí, které jsme tam řešili, teď Google myslím taky ohlásil, že bude preferovat ty odesílatele, kteří pojedou přes SSL. On tam dělá značku. On dělá značku, když dorazí mail a někde v té cestě nebyl šifrovaný, tak tam dává značku, že nebyl chráněný. TLS, no. Jo, že...
Je to pravda, Google to nasadil pro všechny své klienty a zákazníky cirka možná měsíc, dva zpátky. Objevilo se mi to. Bylo to dlouho jakoby v betě s tím, že se to zkoušelo pouze, řekněme, určitý segmenty zákazníků. Teď už to je úplně pro všechny. Nicméně má to jednu takovou vadu na kráse zase. Jo? Ono by to všechno bylo v tom mailu tak jednoduché, ale je to tak všechno vždycky komplikovaný. TLS je naprosto super, my ho máme. Ostatně není důvod to nemít v dnešní době, kdy ty certifikáty stojí pár kaček a u tady toho ani není potřeba, aby to bylo od důvěryhodného CAčka, hlavně, že to bude aspoň nějak podepsaný. Ta komunikace toho šifrování se bohužel řeší pouze mezi odesílatelem a tím poštovním serverem. To jestli ta druhá strana nenaváže TLS-kový spojení, to znamená šifrovaný, tak bohužel potom už to zase půjde plain. Tudíž je potřeba, aby mezi odesílatelem zprávy a mezi příjemcem zprávy. Ta celá cesta byla samozřejmě zabezpečena. Jedině tak samozřejmě ochránit obsah. Takže no to je, to je takové trošku úskalí. Ono ten mail je, tak je to starý protokol, tak je to jako docela problematický a Google vlastně dělá to, že tam dává tu značku a díky tomu spousta lidí to začalo se o to zajímat a říkají si, hele, já tam mám značku, že to nebylo šifrovaný. A myslím, že na Rootu byl i článek, myslím Dan Onesort nebo někdo napsal článek o tom, co všechno se musí udělat, aby jeho maily takhle byly označovaný a mám pocit, že někdo dával nějaký statistiky a že to hodně zvedlo, jakože, že jenom tímhle tím krokem, že tam ukazuje to ikonku, tím řekl hrozně moc. Jako. Tak ono se tak je, o tu ikonku, anebo potom člověk má nějaký plusový body, co se týče spamu. To si myslím, že ne, protože to ty spameři nasadili první věc. Já si myslím, že opravdu to je jenom proto, aby člověk věděl, že to je šifrovaný. Je i není. Ono třeba Google nad tady tím rating má, když se člověk podívá do jejich hlaviček, tak tam skutečně jakoby najde hlavičku TLSSSL s tím, že to nabývá nějaký hodnot maximálně 1, minimálně 0. Nicméně, jestli tomu skutečně přikládá nějakou hodnotu, to nikdo jakoby přímo nepotvrdí, ale rozhodně jedno asi pro ty spamery to tak jednoduchý nebude, protože pokud cokoliv šifruju, to znamená, že musím utilizovat procesor, ze kterého to odesílám, protože nějaký procesor to musí samozřejmě šifrovat veškerou komunikaci, kterou odesílám. A to znamená samozřejmě zvýšené nároky na ten nějaký stroj, ze kterého to teče. Ale jde o to, že milion mailů mi místo $5 bude stát $5,5 milionů, jako, nebo já nevím, jak ty ceny přesně, ale ty náklady jsou podle mě relativně malý. Jako. To je stejně, jako fungovala ta strategie graylisting. To je takový to, že vlastně, ne, graylisting ne, je to jedna z těch strategií byla, že když někam pošlu, tak on ten server jako přijme, ale neodpoví. A většina těch spamovacích aplikací neměly frontu, kde by podrželi ten mail a tím pádem, když to zkusili za, myslím, že graylisting to je asi, je to když to zkusili za nějakou dobu, tak normální klasický server to jako znova zkusil, podle těch protokolů, když to ty spamerský to nedělali, to prostě jenom jako posílali rovnou. Jako. Tak já tam vím, že to mělo ze začátku strašně obrovskou účinnost, jako, ale to je, mluvíme 10 let zpátky nebo něco takové, že to byla prostě strašně jednoduchá funkce, která měla obrovskou účinnost, ale dneska už podle mě má úplně nulovou. Jako. Ono to stále funguje, akorát abych to upřesnil v tom, ten server ne, že neodpověděl, on odpověděl tomu serveru. Dočasnou chybou vlastně. Ani ne dočasnou chybou, jako zvláškou, vyzkoušet to třeba za 900 vteřin. No. Takže člověk se tam musel v té frontě držet tu zprávu po nějakou dobu a třeba za 900 vteřin nebo za 905 vteřin to znovu vyzkoušet. Tudíž na té druhé straně muselo být něco, co se to všechno poznamenalo k těm jednotlivým mailům a potom to vyzkoušelo za nějakou dobu znovu. Já vím, že třeba i Kerio dělalo to, že i dělali tam různě časy, nastavovali a většina těch jako regulárních mailů, mail serverů to prostě, který splňovali standard normálně, tak ty časy jako snesli, ale vím, že některý ty spamerský prostě to nezvládli. Jako no. Ale to jsou všechno dočasné řešení, protože se prostě ty spameři to doladí. A ty se adaptují velmi rychle. Adaptují se rychle, no. A tam je právě ta důležitá věc, jako nebejt spamer, ale bejt prostě jako regulární rozesílač mailů, když všichni klienti se přihlásili. Aby prostě... A já vím, že třeba když jsme používali MailChimp, tak tam jednou se nám stalo, že u jedné té fronty toho newsletteru nám označili větší procento lidí, že jsme spameři. A zablokovali účet. To bylo docela nepříjemné a to nebylo, jako kdyby jsme byli spameři, oni se ještě nepřihlásili, ale tak to bylo to nějaká neúplně mail, který se jim líbil. Jako. To byla, myslím, kauza s celým MailChimpem se seznamem. Oni je zablokovali celý na nějakou dobu, ne? No, na nějakou dobu kompletně celý MailChimp a vzniklo to akorát z toho důvodu, že právě MailChimp ignoroval nastavení toho mail throttlingu na straně seznamu. Jo. No a oni jim tam prostě kydali miliony a miliony mailů, když to seznam to všechno zahazoval. Takže první varování bylo, že všechno začal označovat právě
jako spam, tudíž jim to vracel jako hard bounce. Potom se samozřejmě MailChimp kašlal na nějaký doporučení typu abuse, feedback loop a podobně, protože jako stránky českého seznamu, který má jenom v češtině, skutečně nikdo z Ameriky číst nebude. No a druhá věc, tehdy ještě MailChimp tam měl aplikovaný hromadu dalších věcí, které seznam už tehdy vyžadoval, takže to musel MailChimp rychle dokopat. No a v tu dobu akorát stejně vznikaly potom další už vychytávky třeba u Microsoftu i u Googlu, takže víceméně to potom MailChimp akorát se sebral jako jednička na trhu, komplet všechno. No. Teda, aby jsme nekouskovali ten hovor, tak když teda ještě se vrátím zpátky k těm dalším termínům, jako je DKIM a tak, co z toho stojí za zvážení a k čemu tyhle věci jsou? No, čím více toho nasadí, tím jako líp rozhodně. Ne, ale takhle, k tomu DKIMu. DKIM v tuto chvíli většina velkých providerů vyžaduje, protože co se tím... Co to je? Co to je? Právě co to řeší? DKIM řeší asynchronní šifru pro ověření domény. To znamená... Asynchronní nebo asymetrickou? Asymetrickou, pardon. Jedná se o to, kdy já si vygeneruji nějaký klíč, kdy privátní část mám u sebe na serveru a tu veřejnou umístím do DNS, aby se to samozřejmě dalo validovat. A ověřuji pouze čistě doménu, to znamená tu část tím zavináčem, ale neřeším tu část před zavináčem, což je velmi důležitý, protože hromada lidí se potom i docela mylně myslí, že tím ověřím to, že já Novák zavináč nějaká doména je skutečně já Novák. To jako skutečně ne. To třeba ověří PGP nebo něco dalšího, ale my u toho DKIMu se zabýváme čistě tou částí té domény. No a jedná se o to, že pokud takovouto věc máme nasazenou a správně nakonfigurovanou na poštovním serveru, tak všechny zprávy, které se odesílají přes ten poštovní server, jsou potom takzvaně podepsané. To znamená, jsou tam určité hlavičky, které jsou podepsané, typicky from a tak dále. Může se do toho nastavit i sada vlastních hlaviček, které se mají podepisat. My například v Clever Monitoru podepisujeme ještě hlavičku X, Clever Magic Key, která nabývá nějaké určité hodnoty. A je to pouze pro nás, protože zase mi pomocí toho nějak akorát některým providerům jakoby vycházíme vstříc, protože po nás to třeba chtělo ruský Rambler nebo čínský QQ.com, abychom tuto hlavičku tam nějakým způsobem takto identifikovali, tak jsme jim pouze vyšli jakoby vstříc. Ale víceméně se tím řeší akorát ověření té dané domény, že ta daná doména je skutečně podepsaná tím daným člověkem, nehrozí tam třeba man in the middle útok, přesně tak. No to je v podstatě problém TLS, že u browseru to řeší certifikační autority. Blbě to řeší teda certifikační autority, ale u toho serveru vlastně není žádná jako potřeba, takže... A proč se nepoužívá TLSA? TLSA je standard, který se používá třeba pro HTTPS, kdy se do domény uloží otisk, veřejný otisk, nebo celý možná certifikát, teď si nejsem jistý, a vlastně prohlížeč to umí potom ověřit. Jo. Proč se nepoužívá jako tohle? Tak. Já myslím, že i DKIM dělá i jako podepisování, jako to, že TLSA je pouze na úrovni TLS, to znamená, jakmile ten mail přijme, tak už tam jako není nic, jo, protože to už to byl ten kanál. Tak jednak je to samozřejmě novější technologie, ten DKIM už je trošičku historicky starší. On DKIM obecně vzniknul nebo začal vznikat někdy na konci roku 2010. Tehdy dokonce ještě, než to ten DKIM se začal nějak aspoň sepisat, tak Yahoo přišlo, moc lidí to neví, někteří možná jo, s tím, že by se všechny maily označovaly určitou známku. To je jako když jdu na poštu, chci něco někam poslat, tak dostanu známku a podle toho, kam to posílám, tak za to případně zaplatím. A díky tomu by to Yahoo umělo vlastně verifikovat, že skutečně ten e-mail je od nich a prošel nějakým způsobem tím jejich procesem. No nicméně, nápad to byl dobrý a byla to vlastně první vykopávka toho, jak utvořit nějaký DKIM, protože s těma poštovníma, řekněme poštovníma známkama nesouhlasili, řekněme, další velcí hráči na trhu, protože by tam musel fungovat nějaký billing a tak dále. Jeho se to snažilo hodně monetizovat. Myslím. Takže vznikla nějaká jednací skupina, která se sešla a vlastně začala přemýšlet nad tím, jak toto nějakým způsobem řešit. No a na konci toho roku 2010 už byla vcelku jasná představa, tuším někdy na jaře 2011 se to začalo nějak draftovat. Nicméně pokud se jakýkoliv RFCčko má dostat do oběhu, tak to znamená vytvořit draft, vytvořit nad tím nějakou analýzu, sehnat samozřejmě nějakou podporu a tak dále, nějaký čas to trvá, samozřejmě proof of concept a podobně. No a teprve v minulém roce, což je vlastně velmi nedávno, vzniklo RFCčko, tuším 7428, něco takového, ve kterém se DKIM teda konečně ustál. Tudíž DKIM je prakticky také velmi relativně novou technologií, nicméně díky tomu, jak už řekněme těch 4-5 let už se s tím ti velcí hráči na trhu hráli a zkoušeli to a různě a samozřejmě na tom velkým množstvím dát, tak se jim to podařilo nacpat prakticky všude.
A v tuto chvíli už to pro ně je, řekněme, standardní technologie, kterou oni potřebují a využívají. A třeba i takový seznam, když nebudu mít DKIM na svém serveru, tak mi třeba potom nebude poskytovat feedback lookup, jakoby zpětní zprávy a tak dále. Takže už je to... Co je feedback lookup? To jsou potom zprávy, kdy na určitou e-mailovou adresu mi ten provider vrací XML soubor podle nějakého schématu. Já si ho můžu rozparsovat a třeba identifikovat, kdo z jakých odběratelů identifikoval mojí kampaň nebo kampaň mého klienta jako spam. Jo. Jo, FBL služba. Jo. Takže buď to samozřejmě to můžu dostat nějakým způsobem ve formě reportingu nestandardizovaného, anebo samozřejmě teďka už nově standardizovaně v podobě nějakého XML. Buď to jednou za nějakou časovou jednotku typu třeba jednou za hodinu, někdo to má třeba jednou za 24 hodin, jakoby nějaký summary a podobně. Takže potom já to přijmu, rozparsuju a nějak zpracuju. Já jsem to znám pod pojmem feedback loop. Myslím, že feedback loop. Je tam několik možností, jak to vykládat, protože ono se staví k tomu akorát, jak se to potom s tím zpracovává. Nicméně oficiální zkrátka FBL, která se potom jako na to používá. A ten FBL je něco jako už standardizovaného, to znamená, pokud nebo je to zase jako samodomo, že Seznam si to udělal nějak, Google to má jinak, Microsoft to má jinak a já se musím naučit všechny formáty, abych dokázal jako zpracovat tyhle informace. FBL se v tuto chvíli stále ještě nějakým způsobem utváří do tváře. Nicméně dá se říct, že v tuto chvíli už existuje nějaký koncept, který převzal většina poštovních serverů, nebo těch samozřejmě poskytovatelů, těch poštovních schránek. Takže plus minus to vypadá všude stejně. A existují služby, které, do kterých nacpete report ze Seznamu, z Google a tak dále, a ono se s tím poradí, protože společný základ je prakticky všude stejný. Nicméně zase Microsoft. Ten si řekl, že uděláme to mírně jinak, protože se domníváme, že by to mohlo být k něčemu dobrý. Takže občas nějaké výjimky je tam potřeba aplikovat, ale výjimek není moc. Prakticky, když člověk pojme takhle Google a Microsoft, protože Seznam kopíruje Google, v tomto nebo nekopíruje, on víceméně převzal ty standardy, tak potom to nějakým způsobem mám prakticky všechno. Samozřejmě může se stát, že někdo si do toho dá ještě další detailnější hlavičky, pak je otázka, jestli je chci skutečně parsovat a nestačí mi ten zbytek, ale většina služeb by mi to takto mělo už jakoby zpracovat. A ten feedback nebo FBL je důležitý jenom kvůli tomu, abych pak ve statistikách u toho e-mailu měl číslíčko, kolik lidí mě to hodilo do spamu. Ale ono to ovlivňuje nějaký ten můj rating, že jo. Pokud bych je ignoroval a stále tam posílal na ty stejný příjemce další a další newslettery a oni to zase markovali jako spam, tak to ovlivní vůbec jako to, jak se bude chovat ten příjemce, to znamená ten Seznam ke mně jako k celku, je to tak? Je to tak, protože nějakým způsobem to ignorovat určitou dobu jde, než to samozřejmě zapracuju, ale obecně čistit a držet se čistý jakoby svůj distribuční list je základ, řekněme, e-mailové komunikace. Jo, pokud mě někdo nahlásí jako spam, nechce ode mě nic dostat, odhlásí se z kampaní, tak už jenom minimálně lidsky nemá smysl mu zase vnucovat ten můj komunikát. Takže všechny tyto servery se k tomu staví obdobně. A pokud mi třeba takhle jednou, dvakrát nereportují, že ten člověk skutečně, ale už o to nemá zájem, tak já už bych se jako skutečně měl teda taky smazat, když už jsem to neudělal předtím automaticky. Což se potom nabízí otázka, proč to teda jako automaticky nedělám. Jasně. To už dneska asi si těch newsletterů dělá docela často. Tak ono na to existuje ještě jiná hlavička, že do toho vstoupím. On ještě existuje taková hlavička list unsubscribe, která může nabývat buď to e-mailové adresy, anebo nějakého URL. A víceméně, pokud člověk klikne na tlačítko spam, tak krom toho, že ten samozřejmě v tom inboxu se vám to nahlásí jako spam a podobně, tak ten provider vám pošle e-mail, nebo případně zajistí proklik na tu webovou stránku, ale bavme se, velmi jednoduše pošle vám e-mail v určitým formátu, co se tam nadefinujete, aby se v té poštovní schránce, na kterou vám to pošle, měl zpracovat v nějakých intervalech a interpretovat do svého systému. A samozřejmě nahlásit tomu klientovi, že někdo ten mail nahlásil jako spam. Tak a potom tam máme ještě další termíny, zajímavý, třeba DMARC, Sandra ID. No k tomu DMARCu. DMARC je taky velmi relativně mladá technologie, ostatně jako teďka všechno v posledních 5 letech, co se vyvíjelo hlavně kvůli spamům. Nicméně DMARC je prakticky asi jednoduchý na vysvětlení. Pokud si představíme pyramidu pomyslnou s tím, že jako SPF a DKIM uděláme základní stavební kameny, tak DMARC je ta špička té pyramidy, která akorát říká,
co se má stát, když selžou kontroly na SPF, popřípadě na déky. Jinými slovy, když budu mít třeba špatně nastavený SPF, nebo špatně nakonfigurovaný déky, nebo obojí, nebo řekněme, tam do toho zanesu nějakou jinou chybu, popřípadě něco, co se nedokázal ovlivnit, tak ten DMARC mi říká, jak se ten poštovní server k tomu má zachovat. No a v tom DMARCu se mimo jiné i nastavuje e-mailová adresa, na kterou se mi potom může, záleží samozřejmě na tom serveru, jestli má ten DMARC implementovaný, se mi může poslat e-mailový report s tím, aby ten administrátor na druhé straně to uměl nějakým způsobem vyhodnotit. Takže řekněme, jedná se o drobnější pohled na to, co se má stát, když, takže takové, řekněme, workflow, jakoby. Sender ID, což byl takový ten druhý pojem, to je čistě technologie Microsoftu. Microsoft si říkal, tak všichni tady používají DKIM, všichni tady používají, já nevím, co všechno za technologie. My vymyslíme taky vlastní technologie. No, takže vymyslel Sender ID, nikdo to nepoužívá krom Microsoftu, nikdo to ani nevynucuje to mít. Microsoft sám to bere hodně jakoby optional, nicméně, když už to člověk má, tak to funguje ekvivalentně jako takový hybrid mezi SPFkem a DKIMem, kdy se tím akorát prokazuje původ té domény v síti internet. Jsou na to senzitivní pouze exchange servery. Nicméně, když to člověk nemá, nic se neděje, když to má a špatně nastavený, nic se taky neděje. Takže potom exchange nepřijme, ne? Potom se akorát člověk říká, je to teda k něčemu dobrý. Jasně. A exchange se to doručí nebo to ignoruje? No, doručí se to, většinou jo, se na to akorát nastaví politika, třeba doručí to 60 minut později, že to třeba tomu jde jakoby takový wow, jakoby ban na pár minut, ale je to otázka. A je tam ještě něco dalšího důležitého, co jsme zapomněli, nebo co jsem nezmínil? No, určitě, hromada věcí. Mimo jiné třeba to. Nemusíme úplně všechno. No ne, jako hromada lidí. My se s tím setkáme dnes a denně. Velikánský společnosti mají špatně nakonfigurovaný poštovní server. No jak? Já, když mám nějaký doménový jméno v síti internet, tak ho můžu rezolvnout na IP adresu. A když tu IP adresu chci ověřit, zpátky na doménové jméno, mělo by se mi zpátky vrátit ta samá doména. Takže reverse DNS. Přesně tak. No, hodně lidí, hodně těch serverů to má špatně nastavený. Co se potom stane? Ten poštovní server zpravidla, pokud všichni používají postfix, tak to mají všichni už sobě zabudovaný. U Exchange je to optional. Nicméně, všichni se dívají na to, odkud ta zpráva přišla z jakého poštovního serveru. Potom samozřejmě se podívají na tu IP adresu a kontrolují reverzní záznam. No, někdy nesouhlasí. Takže oni to samozřejmě nastaví jako spam. Nebo nemusí to nastavit, ono záleží samozřejmě, jak ty filtry se přesně jakoby nakonfigurují. Ale řekněme, většina takových těch stabilnějších serverů to potom háže jako spam, protože oni se tím taky jakoby chtějí trošičku méně zabývat. K tomu přidají body v té statistice toho spamu, takže některý mail, který je na hranici toho, jestli by byl spam nebo nebyl, tak se stane spamem spíš. Pokud to mail, který rozhodně není spam, tak si myslím, že se i doručí. Jo, to... My jsme to měli blbě nastavený chvíli. To se stane. Známe jiný. No a potom ještě možná takový věci jako obsahově, že jo. A tam dost často se provádí jako kontrola, že i ten odesílatel si má lokálně nainstalovaný třeba spam assassin a čekne si vlastně to, co chce rozesílat vůči tomuhle, jestli ten to označí. Ten spam assassin je hodně jako učící se, takže to, že ho mám, nemusí znamenat nic. Jako, že? To je pravda. To je, on tam vlastně hodně aplikuje BIOSovský filtry a nejenom BIOSovský, i další pokročil na ty většinou stavby nad tím filtrem a jedná se o tom, že se učí. A nicméně nejlepší je se přímo právě domluvit s těmi jednotlivými providery, třeba s Googlem, s Microsoftem a zkoušet to vůči jejich filtrům. Oni tyto služby nemají samozřejmě public, nicméně nabízí to, někteří Seznam to nenabízí konkrétně, nicméně takový ty větší, serióznější služby, ty to mají a pokud člověk to skutečně s tím mailingem myslí vážně, tak oni mu to velmi rádi dají, protože ví, že potom jim tam nebude chodit zbytečně nějaký spam. Takže, nebo rozhodně ne úplně tak jakoby největší balast, takže dá se to vůči tomu samozřejmě velmi jednoduše nastavit. Ale obecně, pokud cokoliv posílám, měl by jsem vhodně volit předmět, protože když něco dostanu do inboxu, co jako první vidím, no vždycky ten předmět a nějaký kus toho perexu. No a potom samozřejmě, když už mě zaujme ten předmět, tak by jsem se potom měl zabývat tím, co samozřejmě tomu člověku říkám, jak to vypadá, jakým způsobem s ním komunikuje a tak dále, jestli to vůbec k tématu. Když se třeba přihlásím do obchodu, kde se prodávají boty a nejenom začne chodit bílá elektronika, já nevím, kamery a tak dále. Je to skutečně to, co, jako kam jsem se chtěl přihlásit? Tady možná tě přeruším, protože o tomhle s tom bychom chtěli mít další díl, to už je spíš jako marketingově zaměřený. A trošku bych přeměnil ten náš hovor na podobnou věc a to je vlastně reputace.
to souvisí to s tím, o čem jsme vlastně mluvili doteď, a to je vlastně to, jak mě vidí ten příjemce. To znamená, jak Seznam.cz vidí tu moji IP adresu nebo tu moji doménu, s jakou má reputací, protože on s tím pracuje, a potom vlastně IP adresy se špatnou reputací bude házet do spamu nebo nebude doručovat a tak dále. Takže pro mě je důležitý, abych se o tohle to staral. Říkám to zase správně? Nebo jo. Je to určitě správný. Tam se jedná o několik věcí k té reputaci. Ta reputace začíná už na úrovni té IP adresy. Tudíž je potřeba se zkontrolovat zase ten reverzní záznam, protože tím to skutečně začíná a končí, jestli to souhlasí. Většinou řekněme, to nějakým způsobem souhlasí velkým zázrakem, takže můžeme pokračovat dál. No a teďka z čeho se ta reputace skládá? Každý ten server příjemců si tu reputaci může, řekněme, různými algoritmy počítat libovolně, jak chce. Nicméně, řekněme, taková mantra, jak se to zpravidla většinou dělá, protože nač vymýšlet již vymýšlený, je, že bych neměl mít svoji IP adresu či sadu IP adres tu doménu na různých blacklistech. Záleží pouze na mě jako na správci, na jaké blacklisty se samozřejmě dívám. Může to být různý třeba Blackscatter, může to být třeba Microsoftí Barracuda, může to být nějaký různý spamhousy a tak dále. Může to být celá řada těch blacklistů standardních, který třeba my kontrolujeme, tak jich je 106 a je potom na nás, jak se rozhodneme, jestli třeba jeden znamená jakoby kompletní blackout, nebo třeba 50% jich musí být někde na spam listu a tak dále. Takže to samozřejmě závisí na tom. Druhá věc, jak ta reputace nějakým způsobem na základě čeho se počítá, je objem odesílaných zpráv. To znamená, pokud jsem server, který třeba pošle za měsíc klasický jakoby nějaký běžný maily, třeba tisícovku běžných od svých zaměstnanců, tak rozhodně je to pro mě malý riziko, než když třeba vezmu Clever Monitor, který to distribuje miliony a miliony, a samozřejmě tam to riziko toho odesílání těch spamů může být podstatně větší. Kolik pošlete měsíčně mailů? 1,3 miliardy. 1,3. Což je docela zajímavé. Kolik používáte IP adres na to? No, hodně velký číslo. To v hlavě nemám, ale no, u nás se to tisíce třeba? Budou to stovky, nebudou to tisíce, protože my máme relativně vychytralý náš algoritmus práce s poštovníma serverama, a když ta naše aplikace zjistí, že třeba se teď potřebuje odeslat víc kampaní na více větších odběratelů, tak se nám tam jednoduše ve virtualizaci naklikají další a další poštovní servery, které už máme předkonfigurované, právě mimo jiné i té IP reputaci, a ty se během 15 minut připojí do našeho klastru. No a mimo jiné právě, co taky souvisí s tou reputací, tak je stáří ty IP adresy. Protože my, když nějakou IP adresu třeba dostaneme pro náš poštovní server, tak můžeme ji samozřejmě použít hnedka pro to rozesílání, jasně, proč by ne. Nicméně nedoporučuje se to. Z jednoho prostého důvodu. Ta IP adresa kdysi dávno mohla být na různých spam listech. Nikdo neví, co se na té IP adrese v minulosti nacházelo. Nebo možná to někdo někdy ví, ale vy se to 100% nedozvíte. To virtuální vlastně u cloudů, jejich poskytovatelů člověk dostane odkud ví koho. Tak. A i kdybych to dostal přímo jakoby od ISPčka, tak jako nevím, kdo to měl přede mnou. No, to myslím. Takže tam se doporučuje takzvaně ten server nakonfigurovat a nechat ho nějakou dobu úplně v tichosti. Ono jako, když někdo se ho bude chtít oťuknout, tak to zjistí třeba pingem a podobně, jako že ten server žije, nicméně nic víc se s tím nestane. A potom je takové doporučovací pravidlo, že třeba vyzkoušet jednou za den tam poslat třeba 10 mailů přes něj na nějaký větší poštovní servery, třeba na Gmail, potom druhý den třeba 100 mailů poslat, další den třeba 500 mailů a tak postupně to jakoby zahřívá, stejně jako atlet, když se potřebuje připravit na nějaký sportovní výkon, tak zahřívat i ten server a teprve, když potom, já nevím, se po týdnu, po dvou dostanu na nějaký hodnoty, že už jsem ho zahřál, tak teprve potom jakoby přes toho ládovat ty maily. To znamená, když teďka potřebuju urgentně vyřešit jakoby nový poštovní server, tak už jakoby před týdnem bylo relativně pozdě. Mm-hmm. A ještě vy třeba, co používáte za poskytovatele těch služeb, jako Amazon třeba? Nebo? Ne, my používáme Microsoft Azure. Jo, Azure. Jo, že tam třeba vím, že u Amazonu se dá jako vzít IP adresa a ono se za ní platí jako relativně strašně málo, protože jako si nenalokovat 100 adres dopředu a tím pádem vyřešit ten počet, to období toho ticha, protože mně přijde, že i třeba když ta IP adresa byla vyloženě na blacklistu, tak tehdy nemálo. Jako. Tehdy nemálo, potom se to samozřejmě musí řešit tak, že s jednotlivými těmi blacklisty je potřeba jednat.
a žádat je o delisting s vysvětlením, hejte, jako my nemůžeme za to, co se tady dělo v minulosti, my jsme prostě ji teďka získali v rámci třeba Azure a tak dále a potřebujeme ji vlastně zpátky jakoby dostat na normální úroveň. A co uvolnit úroveň. A vzít si jinou? Jde to taky, záleží o tom poskytovateli, jak to má nastavený. Třeba u toho Azure, tam prakticky možnost směnného obchodu s těma IP adresama není tam, kdy se konfiguruje ten virtuální stroj, tak se tam akorát řekne, chci mu dostat nějakou IP adresu, ta se mu přiřadí, no a potom jí zpátky jakoby uvolnit. Se zruší ten virtuál, zřídí se znovu. No, to je to zase... takhle děláte tak dlouho, dokud se neobjeví taková adresa, která ještě na blacklistu není. To jo, ale to je zase otázkou času. A pokud takhle potřebujeme jich řešit třeba v rámci expanze, třeba typicky před Vánocema, nebo před, já nevím, různýma americkýma svátkama, protože nás hodně ovlivňuje jako společnost a americký trh, třeba před Valentínem, já nevím, Super Bowl a podobně, tak tím pádem jako už prostě před týdnem, před měsícem bylo pozdě, takže my to potřebujeme všechno naalokovat ve velkém množství. Ideálně my se to s těma blacklistama vyřešíme, protože ostatně všechny stejně známe a oni po nějaký době, třeba po 30-60 dnech nás delistují, i když nás znají, tak jednoduše mají nějaká pravidla hry. No a teprve potom si je můžeme dovolit zapojit. A jak moc měníte, jakože třeba když říkal si stovky IP adres, v tom minimu a v ročním maximu jich máte, jak se to mění? No, relativně dynamicky. My jich standardně máme, řekněme, pár desítek, jo. S tím, že to máme v klastru a do toho, jak ta zátěž nabývá, či naopak se snižuje, tak ty servery se dynamicky připojují anebo dynamicky dialogují. Takže je to o tom akorát, je to jednoduchý princip toho, že potřebujeme také řešit nějakým způsobem náklady. No, takže než mít jakoby neustále stovku třeba serverů neustále online, tak jich máme třeba jenom 10, ale když potřebujeme něco poslat, tak víme, že do 15 minut, což pro klienta 15 minut zpravidla nic neznamená, tak to můžeme hned jakoby zprovoznit. To znamená, vy máte naalokovaný ty IP adresy, ty servery virtuálně uspaný a jenom je prostě nabutujete a pak... Jsou dokonce přímo vypnutý. Jo, takže těch 15 minut tam mimo jiné z toho důvodu ten boot up, ta instalace. Ne instalace, to je se z toho datacentra musí zpátky někam naloudovat na ten hypervizor a znovu načíst. A než se tam ten image celý jakoby nacpe třeba 8-10 giga, tak to chvilku prostě trvá. Tak to je to stejný třeba u Amazonu, tam vlastně můžu mám virtuál danej, ale vypnutý a on mi v podstatě neúčtuje pouze tu IP adresu a samozřejmě ten obsazený disk, ale neúčtuje mi procesor a paměť. Jak to ho nastartuju, tak mi to začne účtovat, ale tam to chvilku to trvá. No. U toho Azure akorát pozor, tam když se ten server vypne klasickou jakoby shutdown age now, když to jsme jakoby z Linuxu, tak sice ten stroj vypnu, nicméně stále mi běží billing od Microsoftu. Jo. Musím ho až přes jejich jakoby třeba CLIčko úplně natvrdo vypnout. Takže to Amazon tam, když jí dám shutdown, tak to vypne. Amazon. Ale to nechci říct, to a ty to větší samý. Klienti ale budou mít asi vlastní server IP adres, ne? Nebo třeba i ten MailChimp, ten nabízí, že si člověk může přikoupit, že ta IP adresa bude jenom jeho. Takže protože tam je nebezpečí toho, že když je to sdílená IP adresa, tak já jsem sice ten hodnej, posílám e-maily jenom správným lidem a když mě hodí do spamu, tak si ho třeba vyřadím z příjemců, ale můžu sdílet tu IP adresu s lidma, kteří se nechovají tak jako já. A já bohužel prostě tu reputaci odnesu i za ně. Jo. Ty odblokujou účty. No. Ty blokujou ve velkým, no. Nicméně, jo, je to přesná pravda. Ono se obecně říká, že od nějakých 10-15 tisíc e-mailů, pokud posílám týdně, bych už měl mít vlastní dedikovanou IP adresu. My to nabízíme to samý, pokud člověk nebo klient má, řekněme, velký list a posílá to často, tak my to sami se snažíme jakoby nabídnout. I mimo jiné s tímto odůvodněním, že potom samozřejmě není ovlivněný ostatníma klientama. Takže toto je určitě cesta, ale potom je samozřejmě na klientovi, jestli ten další nějaký aditivní náklad jako zvládne. Když hromada lidí, asi bych řekl hodně spíš v České republice nebo v CE regionu, řekne, no promiňte, ale nám prostě to těch třeba $5 jako nestojí. Takže potom jako je to samozřejmě na tom. Ale my se snažíme, máme takový vlastní mechanismus, říkáme tomu Active Shield, který se ne úplně v reálném čase, ale snaží jakoby všem těmto chybám předcházet. A pokud z jednotlivých, řekněme, spam filtru a podobně získáme informaci, že pozor, někde bychom mohli mít problém, IP adresu okamžitě končíme, ten stroj vlastně odstavíme od našeho klastru, tu veškerou zbylou frontu zpráv rozprostřeme mezi ostatní klaster a necháme ten server i byť jenom preventivně jakoby úplně ladem bokem. Protože právě mimo jiné chceme se dostat do nějakých problémů a náš klient taky ne. A samozřejmě potom to komunikujeme s klientem.
A potom je ještě docela jako zajímavé pravidlo oddělovat poštu, která je jakoby kampaňová, od transakčních e-mailů. Transakčníma e-mailama je myšleno potvrzení objednávek, aktivace, registrace účtů a podobné záležitosti. Což taky souvisí teda s touhle reputací. Ve chvíli, kdybych měl špatnou reputaci na té, nebo tam asi vždycky je nějaký riziko, že ty kampaňové e-maily budou nějaký spamy dostanou, že jo, takže vlastně a tam ta reputace u téhle IP adresy bude vždycky horší než jenom u těch transakčních, protože ty transakční jsou skutečně jako ty, který zajímají lidi, když to kampaně tolik ne. Tam to vychází ze dvou takových předpokladů. Jeden je takový spíš vychytralý pro stranu těch providerů, těch služeb, a druhý je spíš pro ty uživatele. Předpokládá se, že tady těch transakčních e-mailů bude zpravidla vždycky méně než klasický kampaň. To znamená, teď se mi někdo registruje, teď mi pošlu jeden mail a tím to, řekněme, ve velmi jednodušším scénáři končí. Když to, když posílám kampaň, naraz to rozešlu 150 tisíc a nezahem. Druhá taková věc je v tom, že u těch transakčních mailů potřebuju tu zprávu odesílat okamžitě. To znamená, teď se zaregistruji, chci prostě během pár desítek vteřin jako mít ve svém inboxu, nechci na to čekat půl hodiny. Protože kolikrát se stává to, že jak se samozřejmě posílají velké fronty zpráv, třeba velká kampaň na milion odběratelů, tak jednoduše, než se dostane na toho 857. tisíce jeho uživatele, tak prostě může třeba oběhnout půl hodiny, hodina a musí se na to počkat. Takže samozřejmě jsou tam dva tyto faktory. A samozřejmě druhá věc je, vstupuje do toho zase ta reputace IP adres, kdy na tyto věci potřebuju většinou nějakou krizovou komunikaci, nebo říká se tomu krizová komunikace, kdy tyto informace tomu člověku musí bezprostředně přijít. Zapomenu heslo, registrace, nějaká upomínka a tak dále. Takové ty jednorázové věci, které potřebuju teď hned okamžitě vyřešit a ne skutečně jako na to čekat, protože všichni to asi známe. Já zapomenu heslo a teďka čekám půl hodiny, hodinu, do druhého dne, stále mi to ještě nepřišlo, no, tak jako kde je problém, tak už tam vůbec nepřijdu. Mě by ještě s tímhle tím zajímala jedna věc. No ale to ještě není úplně teda odpověď na to, tak doporučení tak. Si potvrdil, to je super. Ale teď pro mě jako toho, kdo tyhle e-maily posílá, má, jako je teda legitimní to, že si transakční e-maily pošefu já na svém vlastním jakoby SMTP serveru a kampaňový teda záležitosti budu řešit přes nějakého poskytovatele nebo jakoby většího hráče na trhu, jako jste třeba vy nebo konkurence. Je tohle jako rozumný, anebo je lepší prostě řešit všechno s váma a vy máte vyhrazený kanály pro transakční e-maily a pro kampaňový zvlášť, aby skutečně bylo dodržený u těch transakčních, že to doručení tam bude prostě v řádech jako sekund. Tak klidně si může klient vybrat nás, kde získá minimálně ten benefit, nebo takhle těch benefitů získá celou řadu. Proč se to víceméně řeší? Je to, že v jednom administračním rozhraní můžu současně spravovat kampaně, to znamená opravdu ten hromadný mailing, a v jiném řešení nebo v jiném záložce akorát můžu spravovat transakční mail. Když jednou se přihlásím, jeden systém, jedna aplikace, dvoje nějaké rozhraní, kde můžu všechno spravovat. Druhá věc, proč to nedělat po svým, protože hromada ITáků samozřejmě řekne, že to můžeme jako posílat přes náš poštovní server, stejně se tamhle fláká někde jako v kumbále. Jasně, OK, nicméně hromada poštovních serverů, které zprávy přijímají, tak se nejenom koukají na reputaci toho odesílatele, to znamená nás, jakoby toho providera, nicméně dívají se ještě i dál na reputaci poštovního serveru té dané domény, která tu zprávu jakoby odesílá. Po případě my samozřejmě v jejím zastoupení. To znamená, pokud já budu mít třeba nějakou firmu .cz a budeme to posílat mi jako Clever Monitor, tak v první fázi se zčekneme my jako Clever Monitor, jestli skutečně všechno máme OK a tak dále. A ve druhé fázi, dělá to typicky seznam v České republice, se zčekne i MX-kový záznam v DNSku té firma CZ. A tam pokud se zjistí, že ta firma CZ je třeba na nějakém blacklistu nebo má nějakou špatnou reputaci, což se stát může, tak i když my máme super reputaci, všechno nám funguje a tak dále, té konkrétní společnosti, té konkrétní doméně, ta zpráva vůbec nemusí dojít do těch cílových inboxů těch našich klientů. To je víceméně důvod, proč se to nedělat po svém a neškatulkovat to. Čím víc to škatulkuji, tím víc mám problémy identifikovat, kde ten problém vůbec je. Jestli je skutečně u nás, jestli je skutečně u toho klienta, nebo je ještě úplně někde jinde. Může se občas i stát, se tam to špatně identifikuje, mají to taky relativně hodně, takže tu třeba poštu omylem jakoby taky doručí později. A další věc je,
pokud už rozsílám nějaký takový transakční maily, tak většinou stejně nad tím potřebuji mít nějakou analytiku. Když už nad tím jakoby chci mít nějakou analytiku, abych sem viděl, kliknul na to, nekliknul na to, otevřel si to, neotevřel si to, chci to mít případně propojený se svýma klasickýma kampaněma, to znamená nejenom, že se zaregistroval, potom tamhle kliknul na nějakou jinou kampaň a tak dále, případně se pohyboval na webu, tak tomu potřebuji mít, řekněme, nějaký centrální dashboard, ve kterém to všechno uvidím a můžu ho sledovat od počátku třeba registrace až po nějaký newslettery a tak dále, kdo s ním komunikuje v rámci klasické marketingové kampaně. A je to teda jakoby standardní věc, takže když půjdu třeba na MailChimp nebo prostě někam dál, tak i ty mají vyhrazený kanály pro transakční e-maily a pro kampaňový? U těch velkých providerů je to standardní věc, mimo je třeba u toho MailChimpu, nicméně hromada třeba menších providerů, který se zaměřují čistě na ty marketingové sdělení, tak mají udělané jenom jedno rozhraní, čistě jenom pro to hromadné rozesílání a transakční se tam třeba neřeší. Důvod je jednoduchý, nákladovost, prostě musím mít další farmu serverů, další IP adresy a tak dále, které musím vést bokem. Je otázkou, bude to někdo využívat, nebude, hromada lidí samozřejmě má k tomu ještě třeba v České republice takovou nedůvěru, že se to ještě pytlíkuje někde bokem. Stává se nám to, dneska se nám to také stalo s jedním klientem. Takže je to o tom akorát, koho si zvolím. Pokud se mi jedná skutečně jenom o to, že chci posílat jenom opravdu nějaké marketingová sdělení, OK, tak jako můžu si brát nějakého třeba lokálního tady providera, asi nějakým způsobem mě uspokojí. Pokud ale to skutečně myslím vážně, tak bych se měl podívat po trošičku té vyšší lidze, která už jako nabídne i další jakoby možnosti, jak se s těmi daty fungovat. Hlavně tam u těch transakčních e-mailů bych mohl narazit na ten problém, že zapomenutý heslo tomu člověku pak dorazí za 5 hodin, že zrovna jsem trefil tu chvíli, kdy jiní jeho zákazníci tam nezdali vůbec. Já myslím, že to většinou jako nepoužívají, že ty klienti nepoužívají, že by používali ty nástroje pro mass mailing. On tam jeden ten problém je, že mass mailing dělá marketingový oddělení a ty transakční dělá jako IT oddělení, který vyvíjí ten systém. Jo. Takže oni jako ty požadavky těch oddělení jsou různý. A tím, že se jako řekne, že musí to být jeden systém, tak se samozřejmě jako do určitý míry svazují ruce. Proto většinou i historicky lidi to dělají přes vlastní SMTP servery, protože si to ty ITáci dělají jako sami nebo programátoři. Jo. Mně to přijde jako docela zajímavá úvaha i z jiného důvodu, a to je, že přece jenom navrhnout ten mail tak, aby byl všude jednotný. S tím mají většinou ty marketéři docela dost zkušeností, aby jako se otevřel všude dobře. A ty ajťáci tolik ne, takže většinou potom ty maily vypadají i různým způsobem, vypadají i jako jiný obsah a tím, že se to dá do jednoho nástroje, tak se dá na jednom místě to ladit, jo? Protože marketéři už dost často třeba i doladějou ten detail, jak vypadá ten mail transakční. Protože oni samozřejmě honí KPIčka, potřebují nějakým způsobem na to celistvý pohled, no, to jak obecně komunikují třeba se svými klienty, takže tam jako ta unifikace jako je potřeba. No. Smysl to dává, ale málo kdo to ještě dělá. No, jako jestli můžu, a myslím si, že tady už se začínáme dostávat do marketingu, tak já bych ukončil tu technickou část, která jako je určitě moc zajímavá, ale myslím si, že už jsme za hranou toho vyhrazeného času. Tak jo. Takže díky, Lukáši. Děkuji za pozvání. Tak jo, ahoj. Ahoj.